začátek už nemůžu. To z toho vypilo hodně teda, že už můžeš. Z vína. Máš bolest hlav? Ne. Tak to je dobrý. Restart. Hej, fontánka. Jaguar. Co můžeš napít? Přineš tam spod. A tamhle jsou dva opozdilci. Jako tradičně. Kdo ví, co tam dělali za sprosťárny? Tady ty kytičky jsi určil, co to je? No, koukal jsem. Fialky. To bych věděla, vidíš to?